Jsi přišel, víš? Tohle tady prostě není každý den, no. Cože? Tak jdem. A kam jdeš? Už jdeš do těch Třebeckovic? Dej tu ruku první. No mě to ukáže, že doma teda u mě. Musíš to vzít do ruky. To je tam. Dělej! No, teďka tady pije rybičku. No, a ty si stavíš nebo? Tak dělej, Dobře, tak jo, Matyáši. Tak se. no, koukej, ty vole, no. Šup tam s ní. Už je příklad, Počkej, ještě video bude. Už vylejzá ven ze sklenice. Ještě bude video. Ty vole, to už je nastavené do bytek. Ještě bude video, počkej, vydrž. Vteřinku. tak dělej, no, aby byla živá. Vteřinku. Takže Zdendo, počkej, podíváme se na ní zblízka. No jo, ty vole, ta už má dost. Tak hop. Tak jdem, dělej. No, teď jo? Jo? Je tam. No, teď jo? Druhou, dělej. Tak to ještě musel odlej vodu. Ty málo jako být jako materiál. Je, ty vole. No, to je vytrvalá. Ale to je vyčepát to zase. Nemrská se v tobě? No. Ale my ji nevidíme, já ji nevidím. Odlej vodu. Je moc Já ti malá. říkala tu ruku. Já ti říkala tu ruku. Ta se nedá chytit, počkej, já ji odlej. Dobrý? Ne po ní, vole. No, tak dělejte. Šup s ní do sebe. Žije. Takže hoši, jo? Na zdraví.